Na okraji naší sluneční soustavy se, v věčném chladu a temnotě, otáčí po své orbitě planeta tajemství. Neotáčí se jako všechny ostatní světy, které známe. Ne, ona leží na boku a doslova se kutálí kolem slunce jako obrovský modrý míč. 42 roky tmy, následovaných 42 roky světla. Uvnitř ní se valí déšť z diamantů. Oceány tekutých briliantů se v její hlubině vlní, zatímco magnetické pole se chová, jako by ho někdo úmyslně zlomil. To je Uran. A pokud si myslíte, že o něm máte aspoň nějaké povědomí, připravte se na překvapení, protože tato planeta je tak zvláštní, že vědci stále lámou hlavou nad tím, jak je vůbec možné, že něco takového existuje v přírodě. Co mě vždycky fascinuje na historii astronomie? To, jak se lidé dokázali dopátrat planet, které ještě neviděli. Představte si, že sedí astronomové na konci 15. století, pozorují Uran, který právě objevil, a zjišťují, že je něco špatně. Planeta se pohybuje jinak, než by měla podle všech zákonů nebeské mechaniky. Zdá se, že zakopává, odchyluje se od kurzu. A právě tehdy přichází s neuvěřitelným odhadem. V temnotě je ještě jedna planeta, kterou nevidíme, ale která tahá Urana svou gravitací. Vzít tužku, papír, spočítat a říct si tady. Nasměrují dalekohled a skutečně, tam je Neptun. Je to, jako byste uhádli, že v sousedním pokoji někdo je. Prostě jen podle toho, jak se houpe lustr ve vaší místnosti. A to září. A víte co? Stejný příběh se odehrává právě teď. Na okraji sluneční soustavy jsou objekty, které se chovají podivně. Vědci opět říkají, že tam něco je. 9. planeta, planeta X. Ještě jsme ji nenašli, ale je tam někde. No a teď se vraťme k našemu hrdinovi. Uran je 7. planeta od Slunce, téměř předposlední v naší soustavě. Leží tak daleko, že je těžké si vůbec představit tu vzdálenost. Je to 20krát dál od Slunce než naše Země. Téměř 3 miliardy kilometrů prázdnoty. Na takové vzdálenosti se Slunce mění na jasnou tečku na obloze. A jeho svit je tak slabý, že teplota klesá až na minus 220 stupňů Celsia. Je to nejchladnější planeta v naší sluneční soustavě. Ano, ještě chladnější než Neptun. A to i přesto, že je dál. A to je již první zvláštnost, ke které se ještě vrátíme. Zajímavé je, že na Uranu trvá jeden jeho rok 48 zemských roků. Jen si to představte. Pokud byste se narodili na Uraně, když byla tato planeta na začátku své jarní sezóny, do léta byste už byli starým člověkem podle zemských měřítek. A za to období se orbita Uranu téměř zdvojnásobí. Je to největší výkyv ze všech planet. Planeta se buď přibližuje ke Slunci, nebo od něj vzdaluje, jako by se nemohla rozhodnout, chce-li teplo, nebo dává přednost chladu. A teď se pojďme podívat na to, co dělá Urana skutečně výjimečným. Jeho otáčení. Všechny planety v naší sluneční soustavě se otáčejí víceméně svisle, jako dětské výřivky na stole. Merkur, Venuše, Země, Mars, dokonce i obří Jupiter a Saturn, všichni stojí. Možná trochu nakloněni, ale stojí. A Uran, ten upadl. Prostě se přelil na bok. Jeho osa má sklon 197 stupňů, to znamená, že se technicky otáčí opačným směrem. Leží na boku. Všimněte si této podrobnosti. 197 stupňů, ne pouze 180. To znamená, že neleží jen horizontálně, ale je i trochu převrácený přes sebe. Zdánlivá maličkost, ale právě tahle vlastnost říká, že se s planetou stalo něco katastrofického. A právě tady začíná to nejzajímavější. Co by mohlo takovou planetu vůbec srazit na kolena, ptáte se? Vědci se domnívají, že v mládí sluneční soustavy, kdy ještě panoval chaos a planety se teprve formovaly, narazila na Urana jiná planeta velikosti přibližně naší Země. Představte si rozsah této katastrofy. Svět velikosti našeho, letící vesmírnou rychlostí, narazí na ledového obra. Následný náraz byl tak silný,
že planeta doslova převrátila. Šlo o srážku, která měla zničit obě tělesa, rozbít je na kusy. A přesto Uran přežil. Jen polehl a pokračoval ve své cestě kolem Slunce. Teď už se ale netočí, pouze se naklání, nebo spíš leží na boku. Přemýšlejte, co to znamená pro klimatické podmínky planety. Na Zemi máme 4roční období, protože naše osa je nakloněná o přibližně 33 stupně. Když je severní polokoule nakloněná ke Slunci, je léto. Když je od Slunce, je zima. Jednoduchá schéma. Ale na Uranu je situace úplně odlišná. V okamžiku slunovratu se jeden pól dívá přímo na Slunce, zatímco druhý je v úplné tmě. A tak na Uranu 35 let. 35 let nepřetržitého dne na jedné polovině planety. 35 let absolutní noci na druhé. Pouze tenký proužek u rovníku vidí něco podobného změně dne a noci, ale i tam je Slunce sotva nad horizontem. Často přemýšlím, jaké by to bylo stát na povrchu jednoho z měsíců Uranu během slunovratu. Díval by ses na Slunce a to by nevstávalo ani nezapadalo. Ne, pohybovalo by se po obloze po kruhu jako hodinová ručička, jen velmi pomalu. Den za dnem, rok za rokem, kruh za kruhem. A po 40 letech by začalo Slunce mizet za obzorem a nastala by noc. Noc dlouhá lidský život. Mimochodem, co se týče otáčení, Uran oběhne své osy přibližně za 17 hodin. To je na takového giganta docela rychlé. Ale co je zvláštní, na Uranu neexistuje pevný povrch. Je to plynné těleso a různé jeho části se otáčejí různou rychlostí. Kvůli zuřivým větrům některé oblasti atmosféry dokážou předběhnout hlavní těleso planety a udělat úplný oběh za pouze 14 hodin. 3 hodiny rozdílu. To znamená, že atmosféra Uranu je doslova roztrhaná větry, které žene oblakami rychleji, než se otáčí samotná planeta. A právě zde se dostáváme k paradoxu, který nikdo nedokáže vysvětlit. Kvůli tomu, že Uran leží na boku, získávají pole půlky planety více sluneční energie než rovník, v průměru za rok. Logika napovídá, že pole by měla být teplejší, ale není, rovník je teplejší. Nikdo neví proč. Vědci vytvářejí modely, počítají, ale odpověď stále chybí. Planeta porušuje zákony termodynamiky? Samozřejmě, že ne. Jenom něco nechápeme. Něco se děje v atmosféře Uranu. Nějaký proces přerozděluje teplo tak, že se vše převrací vzhůru nohama. Nebo od hlavy k patě. V případě Uranu je to to samé. Pojďme se podívat dovnitř tohoto světa. Uran často nazývají plynným obrem, ale to je podle mě zavádějící. Ano, má atmosféru z vodíku a hélia, ale je tenká, váží pouze zhruba polovinu naší planety. Zbytek hmoty planety, což je téměř 15krát více než hmota Země, není plyn. Uprostřed je kamenné jádro, o něco menší než naše planeta, složené ze silikátů a kovů, a kolem něj, a to je to nejzajímavější, je oceán. Oceán z vody, amoniaku a metanu. Ale to není led, jak by se dalo usoudit podle teplot minus 220 stupňů Celsia. Ne. Uvnitř planety jsou tlaky a teploty tak obrovské, že tento led se mění v žhavou kapalinu, téměř 5000 stupňů Celsia. Přemýšlejte. Zvenku minus 220, uvnitř 5000. Rozdíl teplot 5000 stupňů na vzdálenosti několika desítek tisíc kilometrů. A to ještě není vše. Pamatujete si, jak jsem mluvil o diamantovém dešti? Takže, to není žádná legrace ani sci-fi. Vědci vážně zkoumají teorii, že tlak v hlubinách Uranu je tak obrovský, že dokáže rozbít molekuly metanu na kusy. Vodík se zvedá vzhůru, zatímco atomy uhlíku se stlačují do krystalů, které se mění v diamanty. A tyto diamantové krystaly, těžší než okolní kapaliny, začínají padat dolů jako déšť. Diamantový déšť proříznutý oceánem rozpálených kapalin. A na dně plášťové vrstvy možná praská celý oceán tekutého diamantu,
tekutého uhlíku, ve kterém plavou ledovce z pevných diamantů. Diamantové ledovce v diamantovém oceánu. Pokud to není sci-fi, tak co vlastně je? A víte, co je na celé této historii nejvíc šokující? Že to nemůžeme nijak ověřit. Stavíme modely, děláme výpočty, ale nikdo nikdy neviděl ty diamantové deště na vlastní oči. Nikdo nezměřil tlak v jádru uranu přímo. Všechno, co máme, jsou matematika a fyzika. A víra, že zákony přírody jsou všude stejné. Co když ale uvnitř ledového obra něco nefunguje tak, jak si myslíme? Pojďme se vrátit zpátky na povrch a podívat se na atmosféru. Ta se skládá hlavně z vodíku a hélia, stejně jako u ostatních plynných obrů. Ale existuje jeden složka, která dělá uran takovým, jaký je. Metan. Pouze necelé 2%, ale právě on barví planetu do podivuhodné barvy mořské hladiny, do tyrkysové a akvamarínu. Metan absorbuje červené světlo a odráží modré a zelené. To je celý tajemství. Jenže počkejte, není to tak jednoduché. Neptun také obsahuje metan, ale je výrazně modřejší, sytější. Proč je uran taková bledá a téměř vybledlá? Další záhada. Vědci předpokládají, že v horních vrstvách uranové atmosféry existuje nějaká mlha nebo kouř, který tlumí barvy. Ale co je to za mlhu a odkud se vzala? Opět velká otázka. Na uranu je málo bouří. Ve srovnání s Jupiterem a Saturnem, kde zuří víry veliké jako Země, se uran zdá klidný. Ale je to klamné klid. Bouře tam přesto jsou. Jen jsou vzácné a souvisejí se změnami ročních období. Když se planeta pomalu otáčí a sluneční paprsky začínají dopadat na nové oblasti, atmosféra se probouzí, tvoří se oblaka, začínají bouře. Moderní dalekohledy umožňují vidět pruhy a víry v infračerveném spektru, které nejsou viditelné běžným světlem. A právě proto, když kolem planeta proletěla v 80. letech sonda Vodor 2, snímky ukázaly téměř hladký modrý kotouč. Kamery neviděly celou složitost, která se skrývá pod viditelnou vrstvou. A uran má ještě prstence. Ano, jako Saturn. Jen mnohem tmavší a skromnější. 13 úzkých prstenců, které téměř neodráží světlo. Tmavší než vlhká Země, tak je popisují vědci. Jejich odrazivost je menší než 2%, což znamená, že pokud na ně nasměřujete světlo, pohltí 98%. Černé jako noc. A jsou mladé. Mají jen 600 milionů let, zatímco samotná planeta existuje déle než 4 miliardy let. Odkud se vzaly? Vědci se domnívají, že jsou to zbytky po kolizích. Kdysi měli u Uranu satelity, které se přiblížily příliš blízko jeden druhému, nebo k planetě, narazily a úlomky se rozletěly na oběžné dráhy, čímž vznikly prstence. Zajímavé je, že tyto prstence objevil nikoli v dalekohled, ale zcela překvapivým způsobem. Na konci 70. let měl Uran projít před vzdálenou hvězdou. Astronomové se rozhodli sledovat toto jev. Možná uvidí něco zvláštního v atmosféře planety. A najednou, ještě předtím, než Uran zakryl hvězdu, ta několikrát zhasla, stmavla a zase zazářila. Potom planeta zakryla hvězdu, prošla a z druhé strany se situace opakovala. Zase stejné mihotání, symetrické. To mohlo znamenat jen jedno. Kolem Uranu se něco otáčí, něco úzkého a temného, prstenců. Takto se lidstvo dozvědělo, že vzdálený ledový obr má své prstence. Pokud jde o měsíce, jich u Uranu je 27. A tady začíná další podivnost. Všechny planety jsou pojmenované po římských bozích. I měsíce obvykle dostávají jména z mytologie, ale u Uranu je to jinak. Jeho měsíce jsou pojmenované po postavách z anglické literatury od Shakespearea a Popa. Tady jsou zdroje těchto jmen. Titánie, Abiron, Miranda, Ariel, Umbriel, Pák. Všechny z her a básní.
Proč právě takto? Kdo ví? Možná byl prvního objeviteli velkým příznivcem anglické literatury. Nebo to prostě chtěl udělat něčím výjimečným, odlišným od ostatních planet. Tyto měsíce se dělí do 3 skupin. 13 malých vnitřních měsíců, které se otáčí blízko planety a pravděpodobně souvisejí s prstenci. 5 velkých hlavních měsíců. Miranda, Ariel, Umbriel, Titánie a Auron. A 9 nepravidelných měsíců, pravděpodobně ulovených asteroidů, které obíhají daleko od planety po podivných drahách. Titánie je největší měsíc Uranu. Má téměř 1600 km v průměru. Je to 8. největší měsíc v celé sluneční soustavě, ale i ona je temná, stejně jako všechny měsíce Uranu. Umbriel je nejtemnější z velkých. Skládají se ze směsi vody ice a kamenných hornin. Možná s tekutými oceány pod povrchem mezi jádrem a ledovou kůrou. Podledové oceány. Ještě jedno místo v naší sluneční soustavě, kde teoreticky může existovat život. A ještě jedna pozoruhodná věc. Velké měsíce jsou nakloněné přesně tak, jako samotný Uran. To znamená, že během slunovratu, pokud byste stáli na Mirandě nebo Titánii, pohybovalo by se slunce po kruhu na obloze. 42 let světla, tmy. Jen jedna strana měsíce je celou dobu osvětlena sluncem. Druhá polovina je ponořená do věčné noci a pak se vše mění. Vnitřní malé měsíce jsou samostatná kapitola. Neustále se vzájemně gravitačně tahají. Jejich dráhy jsou nestabilní. Vědci předpokládají, že jednoho dne se některé srazí. Možná za 1 000 000 let, možná dřív, a pak se objeví nová prstence, svěžejší a zářivější. Systém Uranu žije a mění se. Není to zamrzlý obrázek, ale dynamický, chaotický mechanismus. A teď přichází ta nejpodivnější zvláštnost Uranu. Jeho magnetické pole. U všech planet jsou magnetická pole více či méně normální. Vycházejí ze středu planety. Osa magnetického pole je přibližně shodná s osou rotace. Může být s malým odklonem, ale u Uranu tomu tak není. Uran si to rozhodl, že je to moc nudné. Jeho osa magnetického pole je nakloněná o 69 stupňů vůči ose rotace. A navíc, jeho magnetické centrum není úplně uprostřed planety, je posunuté. To znamená, že magnetosféra na severním pólu je několikrát silnější než na jižním. Planeta s asymetrickým magnetickým polem. Jak je to vůbec možné? Jedna z teorií tvrdí, že za to může oceán tekutých diamantů. Možná tento oceán nějak ovlivňuje magnetické pole, odklání ho. Nebo je možné, že magnetické pole nevzniká v jádru planety, jako u Země, ale v plášti, v tomto oceánu rozpálených tekutin. Pokud je to pravda, pak je Uran jedinou známou planetou, kde magnetické pole funguje podle odlišných pravidel. A vzhledem k tomu, že planeta leží na boku, točí se a je její magnetické pole nakloněné, magnetický ohon planety se neprotahuje za ní přímo, jako u jiných světů. Ne, on se točí do spirály, do šroubovice a natahuje se na miliony kilometrů do vesmíru. Přátelé, malá prosba. Podpořte kanál Záhady vesmíru lajkem. Pomáháte tak růstu kanálu. A teď se vraťme k dalším zvláštnostem Uranu. Magnetická špirála, která se otáčí za planetou, je krásná, ale naprosto nepochopitelná. Voyager 2 je jediný kosmický přístroj, který kdy navštívil Uran. Stalo se to v polovině 80. let. Sonda proletěla kolem planety, pořídila několik snímků, změřila, co mohla a pokračovala dál k Neptunu. Od té doby nikdo neletěl k této planetě. Naše poznatky o Uranu jsou založené na té krátké návštěvě a na pozorování ze Země pomocí dalekohledů. Hubble přidal trochu nových informací. Objevil ještě 2 prstence, které Voyager neviděl. Ale to je jen kapka v moři. Víme o Uranu méně, než o kterékoliv jiné obří planetě. Jupiter je prozkoumán ze všech stran. Na ten létaly desítky misí. Saturn byl přes 10 let zkoumán sondou Cassini. O Neptunu máme větší zájem. A Uran? Ten zůstává záhadou.
A to je upřímně řečeno trochu frustrující, protože tato planeta je klíčem k pochopení toho, jak vznikaly světy v naší sluneční soustavě. Srážka, která obrátila Uran na ruby, se mohla stát pouze v raném období, kdy byla soustava ještě v chaosu, kdy planetky migrovaly, srážely se, rozpadaly a znovu vznikaly. Studovat Uran znamená nahlížet do historie té doby. Diamantové deště nám odhalují procesy uvnitř planet, které bychom nikdy nemohli pozorovat přímo. Podivné magnetické pole staví na váhu naše představy o tom, jak vlastně fungují planetární dynamo. Přichází návrh na nové mise k Uranovi. Obíhající družice, která by několik let zkoumala atmosféru, prstence, měsíce, možná i atmosférický deštník, který by pronikl do mraků a předal data o složení, tlaku a teplotě. Ale kosmické mise jsou drahé a Uran je daleko. Let tam zabere více než 10 let. A zatím jsou priority NASA a dalších agentur zaměřeny na Mars, na měsíce Jupitera nebo na Ceres. Uran čeká na svou příležitost. Možná v 30. nebo 40. letech našeho století konečně vyšle novou expedici. Nebo možná ještě později. I bez nových misí však stále něco objevujeme. Moderní dalekohledy jsou stále výkonnější. Spektrometrie umožňuje analyzovat složení atmosféry na dálku. Sledujeme, jak planeta prochází svými ročními obdobími, jak se mění jasnost pólů, jak vznikají a mizí bouře. Každé pozorování přidává další kousek do celkového obrazu. A víte, v čem je skutečná ironie? Uran je pojmenován podle boha nebes, Urana, otce všech bohů v řecké mytologii, dědečka Dia. Nebeský bůh na nás zhlíží z okraje sluneční soustavy. Leží na boku a je zahalen modrou mlhou. Všechny ostatní planety dostaly římská jména. Merkur, Venuše, Mars, Jupiter, Saturn, Neptun. A jen Uran, řecký v římské říši, je outsider i podle názvu. Planeta, která nezapadá do žádných rámců. A ano, přiznejme si, že název je nešťastný pro současný anglický jazyk. Existují dvě možnosti výslovnosti, obě jsou trochu legrační. Kdyby tehdejší astronomové prostě ponechali řecké Uranos, bylo by to jednodušší. Ale historie si žádá svůj osud. Uran je tak Uran, na to jsme zvyklí. Velikost planety je impozantní, ale zároveň je nejlehčí ze všech obřích planet. 14krát méně než hmotnost Země, zatímco Neptun má 17krát více. Průměr je větší než u Neptunu, asi 50 000 kilometrů, 4krát větší než Země. Ale hmotnost je rozložena tak, že gravitační síla na její údajné povrchu je téměř jako na Zemi, jen o něco slabší, 8,7 metru za sekundu na druhou. Pokud by bylo možné stát na pevné ploše v horních vrstvách uranovské atmosféry, cítili byste se téměř jako doma. O něco lehčí, ale nějak kriticky. Samozřejmě by teplota kolem 20 pod nulou a jedovatá atmosféra rychle zkazily romantickou náladu, ale samotná gravitace by byla příjemná. Co ještě lze o tomto světě říct? Je vzdálený, chladný a tajuplný. Nepodobá se ničemu, co známe. Porušuje pravidla, podle nichž hrají ostatní planety. Je to záhada obalená modrými mračny metanu, skrytvající oceány diamantů a anomální magnetické pole. A co je nejdůležitější, připomíná nám, jak málo skutečně víme o našem vlastním kosmickém domově, o sluneční soustavě. Žijeme v době, kdy průzkumní roboti jezdí po rudé planetě, kdy sondy přistávají na kometách a když teleskopy objevují tisíce exoplanet u vzdálených hvězd, planeta v naší vlastní soustavě zůstává téměř neprozkoumaná. Navštívili jediný kosmický modul před 40 lety na několik hodin. Všechno, co o klimatu Uranu, o jeho bouřích, sezónních změnách víme, je pozorování z vzdálenosti několik miliard kilometrů. Je to jako zkoumat počasí v jiné zemi pouhým pohledem skrze dalekohled Zeměsíce. Něco se dá spatřit, ale detaily unikají a věřím, že jsou překvapivé. Každá planeta sluneční soustavy při bližším zkoumání ukázala být bohatší a zajímavější, než jsme si mysleli.
Jupiter se svým velkým rudým skvrnám a blesky, které jsou 1000krát silnější než ty na Zemi. Saturn se svými prstenci, jež se ukázaly být nikoli pevnými disky, ale rojky miliard ledových částic. Neptun se svými větry, nejrychlejšími v celé sluneční soustavě. Co nám ukáže Uran, až se k němu konečně vrátíme? Jaké překvapení nás čeká od této záhadné planety? Možná najdeme důkazy podvodních oceánů na jeho měsících. Možná objevíme nové prstence nebo měsíce. Možná rozluštíme tajemství jeho magnetického pole, nebo pochopíme, proč je rovník teplejší než póly. A nebo snad narazíme na něco naprosto neočekávaného, o čem zatím nemáme ani tušení. Historie vědy je plná takových momentů, kdy nejdůležitější objevy byly úplnou náhodou. Víte, je v tom něco poetického na tom, že Uran se pomalu kutálí na okraji naší soustavy. Pomalu 42 let ve světle, stínu, nevšímaje si naší zhonu. Byl tam miliardy let předtím, než první lidé vzhlédli k nebi. Bude tam miliardy let po nás. Planeta je dlouhověká. Planeta svědek celé historie sluneční soustavy. Viděla zrození planet, viděla kataklizmy rané epochy. Viděla, jak se systém uklidnil a získal ten řád, který dnes pozorujeme. A přitom zůstala stále jen připomínkou chaosu. Leží na boku jako památník dávné katastrofy. A pokaždé, když zamíříme dalekohledem na tento vzdálený modrý svět, nahlížíme nejen do prostoru, ale i do času. Světlo, které vidíme, opustilo Urana téměř před 3 hodinami. Zatímco toto světlo letělo k nám, na Zemi se odehrály stovky událostí. Lidé se narodili, zamilovali, pohádali, usmířili, vytvořili něco nového. A přitom jen světlo putovalo prázdnotou, nesoucí informaci o vzdálené planetě. A teď dosáhlo našich očí, našich přístrojů. A my můžeme tuto informaci přečíst, zjistit teplotu, složení atmosféry, rychlost větru. Všechno je zakódováno v drobných změnách vlnové délky, v spektrálních liniích, v jasnosti jednotlivých částí disku planety. Někdy mám pocit, že Uran je takový kosmický Zenkuan, záhada bez odpovědi, která nás nutí přemýšlet, proč se kutálí, proč je rovník teplejší, odkud prší diamanty, proč je jeho magnetické pole tak podivné. Každá odpověď přináší nové otázky. A to je normální. Tak to funguje věda. My nehledejme konečné pravdy, hledáme lepší porozumění. A Uran nám štědře nabízí materiál k zamyšlení. 7. planeta je ledový obr. Svět metanu a vodíku s oceány tekutých diamantů v hlubinách a diamantovým přeháněním, které padá skrze žhnoucí temnotu. Planeta, která leží na boku a sleduje věčnost. Pomalu se kutálí po své oběžné dráze kolem vzdálené hvězdy. Chladná, záhadná, ničím jiným nepodobná. To je Uran. A stále čeká, až se vrátíme, abychom odhalili její tajemství.